Zaměstnanci a zaměstnankyně dnes stále více hledají smysluplnou práci, rovné podmínky, příležitosti k rozvoji nebo pružnou pracovní dobu. Nové studie zároveň ukazují, že podniky s různorodými vedoucími týmy lépe reagují na rychlé změny na pracovním trhu a mohou mít lepší finanční výsledky. Vedení fakultní nemocnice u sv. Anny v Brně dlouhodobě usiluje o to, aby pracoviště na tyto nové trendy reagovalo. Na této cestě mu nyní pomáhá i Evropská unie. Díky ní teď mohou firmy a instituce s alespoň 50 zaměstnanci získat pro realizaci podobných aktivit potřebné know-how i dotaci od 1 do 10 milionů korun. Cílem a misí naší nemocnice je poskytovat nejen tu nejlepší zdravotní péči pro naše pacienty a pacientky, ale také zajistit spokojenost našich zaměstnaných. Proto jsme viděli velikou příležitost v rámci otevřené výzvy operačního programu Zaměstnanost Plus navázat na některé u nás již realizované kroky v oblasti rovných příležitostí. Chceme u nás vytvořit takové pracovní prostředí, ve kterém se všichni zaměstnanci i zaměstnankyně budou cítit nejen podporováni, ale také respektováni, jak ze strany vedení nemocnice, svých nadřízených, ale i kolegů a kolegyň. Projekt Hrajeme fér, který nemocnice z dotace realizuje, si klade za cíl zpřístupnit pružné formy práce, usnadnit sladění profesního a soukromého života nebo přispět k prevenci nevhodného chování na pracovišti. Důležitou součástí projektu je také spolupráce s rodiči na mateřské či rodičovské dovolené a těmi, kteří pečují o někoho blízkého. Usilujeme o to, aby u nás každý z více jak 3,5 tisíc zaměstnaných měl stejné podmínky k profesnímu růstu. Proto jsme rádi, že se díky projektu Hrajeme fér podařilo spustit pilotní běh mentoringového programu v rámci Akademie u sv. Anny. Ten má za cíl podpořit kariérní rozvoj našich zaměstnankyň, které tvoří až 70 % zaměstnanecké populace. Současně chceme umožnit rodičům malých dětí dřívější návrat do práce formou zkrácených úvazků a možnost zůstat se zaměstnavatelem v kontaktu i v průběhu rodičovské pauzy, a to prostřednictvím rozvojových a vzdělávacích aktivit, které připravujeme přímo na míru jejich potřebám. O vytvoření pružnějšího pracovního prostředí se snaží i společnost Hamé a Orkla Foods Česko a Slovensko. Jejím cílem je usnadnit rodičům, kteří se starají o děti, návrat do zaměstnání a podpořit rozmanitost kolektivu a inkluzivní pracovní kulturu. Pružná pracovní doba by měla přinést lidem v běžném i směnném provozu lepší rovnováhu mezi osobním a pracovním životem. Situace na pracovním trhu je v dnešní době vysoce konkurenční, proto se firmy musí soustředit na spokojenost a udržení kvalitních zaměstnankyň a zaměstnanců, které je opravdu složité najít. K tomu samozřejmě patří podpora maminek a tatínků, ale například i managementu při nastavování procesů pro práci z domova a nebo zavádění flexibility do výrobní části závodu. V Hamé a Orkla Foods jim v tom pomáhá projekt financovaný z evropských prostředků. Začínají tak vznikat praktické a konkrétní nástroje, jako je například program na podporu vnitřní mobility zaměstnanců při přechodu na pružné pracovní prostředí, systém řízení a kontroly výkonu flexibilně pracujících týmů nebo nový model řízení směn. Jsme teprve na začátku projektu, takže se kromě nastavování nových procesů věnujeme hodně komunikaci. Projekt není jenom HR akcí, ale spolupracují na něm týmy napříč celou společností. Je pro nás hrozně důležitá transparentní komunikace a snažíme se, aby všichni naši zaměstnanci věděli, co pro nás flexibilita a diverzita znamená. Od těch operátorů ve výrobě až po manažery a manažerky. I když zavádění novinek stojí mnoho úsilí, očekávání v podnicích jsou veliká. Těšíme se na zlepšení komunikace s našimi zaměstnanci a na zvýšení jejich spokojenosti. Různorodá a pružná pracovní kultura nám pomohou například v dalšímu upevnění naší pozice na pracovním trhu, k zlepšení postavení žen naší společnosti a také ještě k většímu zatraktivnění naší firemní značky. Organizací a firem, které se snaží posouvat svou pracovní kulturu a být vstřícnější k potřebám zaměstnanců, je přitom stále více. Řada z nich již využila podporu z výzvy s názvem Diverzitní a flexibilní pracovní kultura v rámci operačního programu Zaměstnanost Plus. Pomáháme žít lepší příběh. Evropská unie.